tenhle zápas jsem osobně hodně zvědavý. Roch modrý, Michal Peštuka. Roch červený, David Tauber. Sám nevím, co od borců čekat. Osobně jsem hodně zvědavý na Michala Peštuku. Protože boxovat jsem ho neviděl nikdy, jenom jsem viděl ty jeho videa, strongmanské. Tak mě zajímá, pokud je psycho Michal, tak je tak psycho v ringu. Uvidíme. Sám osobně nevím, jaké bude tempo zápasu, co můžeme čekat. Jdeme na to, začíná první kolo zápasu David Taubrazru a Michal. Začíná kombinace proti Michalovi Peštukovi, roh modrý. Michal Peštuka se snaží tlačit. Započal docela ostré tempo. David Tauber se snaží držet kryt. Michal Peštuka. Mě popravdě trochu překvapil, že začal takhle dynamicky. David Tauber se trošičku otloukl a snaží se údery vracet. Teď už i David Tauber se snaží. Budou červeném. Ty kombinace dělat jako první. Mám taký pocit, že psycho Michal Michal Peštuka trošičku nadcenil své síly. A teď už to tempo tak nedrží, jak na začátku. Každopádně. Tak. David Tauber už tlačí. Já krátké kombinace úderu. Vždycky započte tou přední na bradu. Překvapivě je tam vychytává. Psycho Michal, teda Michal Peštuka. Snaží se začínat ty kombinace, každopádně jde vidět, že ta fyzička se nedala udržet to tempo, který začal na začátku, ale pořád tlačí. Uvidíme, jak to bude pokračovat v dalších dvou kolech. Protože mám takový pocit, že Michal Peštuka trošičku nevypočítal, že si to bude udržet takým způsobem. A David Tauber je víc takový stabilní a začíná mu to vracet. Krásná. A máme tu konec prvního kola. David Tauber z červeného. Proti Michalovi Peštukovi, jak jsme mohli slyšet, váha do 91 kg. 3x3 minuty. No, pravdě jsem byl překvapený. Tady jde vidět, že Michal Peštuka se opřel do té kombinace ze začátku. Ale David Tauber z červeného vracel potom ty údery, některé kombinace začal,
Uvidíme. Podle mě toto určitě další dvě kola. Jestli uvidíme, jestli Michal Pištěk tohle tempo udrží. Blížíme se k druhému kolu. Teďka začíná kombinace David Tauber. Tak. Michal Pištěka je hodně aktivní tou přední rukou. Ale jde vidět, že ty síly se rozložil nestrategicky. David Tauber mi přijde stabilnější, že to tempo si drží a podrží popřípadně. Tak. Kluci se dostávají do přestřelky. A David Tauber je určitě aktivnější než v prvním kole. Šlo vědět, že na začátku nevěděl, co čekat, trošku se musel oťukat. Teďka to tempo toho zápasu určuje on. Michal Pištěka už to tak nerozehrává na začátku. Jde vidět, že trošičku tam strakuje, je to tak, David Tauber. Vyměňuje kombinaci úderů. Hezký. David Tauber drží tempo. Drží si tu frekvenci. Michal Pištěka už se dostává do problému. Jde vidět, že tady ta fyzička nebyla stvořená pro tři kola, 3x3 minuty. Tak a Tauber pokračuje. Michal Pištěka už stává se do počítání. Snaží se to rozdýchat. A je to konec. Vítězí David Tauber. Michal Pištěka své tempo neudržel. Takže tady určitě v tom zápasu zahrál největší roli vyčerpání a příprava zápasníků. Jak jsem říkal, David Tauber šlo vědět, že to své tempo drží a myslel jsem si, že to takhle dopadne. Každopádně ve startu Michal Pištěka příjemně překvapil. Tauber vítězí. Třetí zápas garážových bitek do 91 kg. Roh červený David Tauber. Musím říct, že Michal Pištěka mě překopil z začátku určitě. Říkal jsem si, jestli takhle tempo udrží.